soul requires cleansing. Baby, is there anything, señorita? Just let me go. Listen. You can stop right there. Ashley, run! We need to go. Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře Resident Evil 4. Jak vidíte, máme zachráněnou Ashley s tím, že jsme jí dobli nějakou vakcínku, takže ten parazit v ní se uklidnil, ale my máme problém, protože jinou nemáme. A my na tom taky nejsme úplně dobře. Což znamená, že se pustíme dál, já si tady oddělám ten bio něco, senzor, a půjdeme sem, protože tady to vypadá jak nějaká arénka. Tak chytnout. Hero. No, to víš, jo. Tak zachránil jsem tě, jo. Tak, nejprve to tady proběhnu. Já doufám, že to tady nějak nespustím, protože to tady fakt vypadá, že tady arénka bude, že jo. Hodně munice. O, nebo v mém případě to je takový trošku spekulace. A asi jsem to spustil. Leon! Hej, výtah. Říkám. Jo, proto tady máme demoliční guly. Tak jo. Jdeme dovnitř. To asi není úplně dobrý nápad. Jo, věc tím umí. Is this what they teach kids in school these days? Have you never heard of driver's ed? No, mě tohle to v autoškole neučili teda. Get back. Ty vole, hodně odolná zeď. No, asi nám začne legrátka. Vidím. Tak jo. Má odolný kolena. Ty vole, já jsem chtěl ale udělat ten kop z otočky. Oh, to bylo hodně těsný. Hele, munice. Ona mě hitla tou koulí. Nechybej. Ježíš, tohle to mě neumrzí. Tak, jsou dead. Super. O, teda až tady na toho. Umřeš? Ne, vypadá to, že ne. A teď by si mohl. Parádička. Hej, klid. No, nicméně, na tu guli si asi budu muset dávat trošku bacha. Jde sem něco velkýho, že jo? No, jasně, že jo. Jasně, pan Kravka. Ashley, už běžím. Ale jo. Dobrý, dobrý. Jasně, jasně.
Ježiš. Sejmul jsem cápka nebo toho hnusa? Dobrý. Ne, on po ní prostě půjde. Už můžeš umřít, prosím. Šli, nemohla bys ho tou gulí nějak trefit? Já vím, že chci moc, ale... To jsem vysnul. Bože, to je odolnej parchant. Kde ty ses tady vzal? Já mám 7 nábojů, jo? Nejsou tady, jsou tady bedinky, dobré. Tak, lepší, lepší. No. Hej! Holka, ty vole. A znova ne? No jasně, jasně, dobrý, tak ale už víme, že můžu dostat damage od té koule. Ježiš. Co? Byl cápek s raketometem. A sakra. Hele, mám tam sůl. Poběžte, poběžte. Co tady mám, něco použitelného na ně? Au, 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 pryč, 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 Leone, vypadni, vypadni. Tak tohle to mě bolelo, to mě hodně bolelo. To si děláš srandu. No dobře. Takže už víme, že druhá fáze bude trošku náročnější. Slušně řečeno. Jo, že já tě musím chytit. Tak, kde to bylo? Zábleskový granátek, ten nevím, jestli jsem předtím sebral. Granát a... OK, hele. To bude fajn. Leon! Look. That the lift? Jo, jo. If we could do something about this wall. A wrecking ball. Jo, to už jsme viděli, takže já to s dovolením přeskočím. Dobrý, ale takhle asi zabiju jakoby instantně, že jo? A hlavně na ně nepoužiju nůž. Jo, tak ten jí hezky dostal. A dynamit. A už běžím. Hele, já bych si možná toho... Kurva, já mám mušku, to je hrozný.
To s tím dynamitem bych si tady možná nechal. Protože už párkrát mi celkem pomohli, ale on asi nepřijde nikdo jiný, že jo? A, podívej. Tak s dovolením jsem je tam musel odpálit, protože tam je ta kraví hlava. Nelez tam. Ten má asi nejodolnější kolena. Sakra, mohl jsem ho hitnout. Dobrý. To jsem vykryl. Ježíš, ten má na zádech zase ten hnus. Já popravdě nevím, jestli ten brouk může skočit i na tu krávu. Já doufám, že ne, protože oni jsou už takhle dost odolní. Tak tohle to sakra bolelo. Já nechci odpalovat ty sudy, protože mám takový pocit, že bude ještě druhá fáze. Tak nic, odpálíme. No, ale on furt žije. Tak, bacha na kuli. Tak tohle to bylo hnusný. Takže, jdeme si vyrobit nějaký věci. Potřebuji určitě tohle. Co dál? Víš co? Ještě jednou. Nedá mi to ještě... Ne, potřebuji 5. Škoda. Co z tebe padlo? No to si jako... šli ty vole bacha s tou koulí. Jo, jdou další a tady odsud zatím nikdo, dobrá. A sakra. Chill, hoku. Ne. A jo, tak to mě zabolelo. Holka, vydrž chviličku. Já se budu muset healnout. A to jako okamžitě. A sakra. Pryč. Jasně, to zabolelo i mě. Dobrý, ten dostal pořádně. Ježiš, já nemám. Další facehugři. Dobrý, já jsem to nějak vykryl, nějakým záhadným způsobem, pro mě teda. Vypadni! Jo, neskoč dolů do prd! Dobrý.
Kámo, nemíř na mě tím raketometem, prosím tě. Doufám, že tady nebude třetí fáze ještě. No, vypadá to, že jsme to prolomili, takže třetí se konat nebude. No, já jsem to asi nejvíc podělal tím, že jsem si tady odpálil ten sud. Ale kdo mohl vědět, že sem naběhne tolik těch facehuggerů, že jo? Jo, tady to vypadá, že tou gulí to dostalo, ale hodně cápků. Tak, já to tady proběhnu ještě, abych něco nevynechal. Děvče, pojď ven. Jo, byla jsi skvělá, viděla jsi ty mě? No. Máme dva nože. Munice máme taky celkem dost. Vypadá to, že jsem tady nic nemysnul. A jdeme dál. Já doufám, že tady se nespustí další nějakej... Ne, vypadá to, že ne. Tak, co máme tady? Něco jako podivná mrtvola, která se potuluje kolem pravděpodobně výsledek nějakého nemorálního experimentu. Inkubační laboratoř. Počkej. Inkubační laboratoř. Tady ji máme. Oh, ty vole, tam byly zamražený ty regenerátoři, ne? Pokud si dobře vzpomínám. No, vypadá to, že nás čeká asi nějaký potuněný regenerátor. Já opravdu úplně nevím, jestli na něj chci jít, ale uvidíme. Tak, uložím si to ale. Ano, prosím, děkuji. Mě úplně láká zajít zpátky do střelnice, ale vzhledem k tomu, jak mi to dneska jde, to asi nebude úplně nejmoudřejší. Tak, mám tady něco zajímavého, smaragd. Tady ten klíč asi budu taky moc prodat. Hele, když tak mi písněte, jak to je s tou Matildou, jestli to je dobrá zbraň, nebo jestli jsem se měl třeba rozhodnout pro nějaký jiný. Jo, máme tady panše a Red 9 a takhle. Jestli jsem se rozhodl dobře, nebo jaká zbraně je lepší, když tak změním, protože tady v tom si určitě nechám poradit. Tak tady jsme našli Ashley. Tady jdu dobře. Jo, ku podivu, jo. Hele, Ashley, radši si zalez sem. Protože si úplně nejsem jistý, co tam bude a mám trošku strach, že tam opravdu ten regenerátor je. Já bych si možná nejprve ten scope hodil tady na toho. Je to ono, že jo? No jasně, že jo. Ty vole, ten toho v sobě má. Já jsem se skrčil a kolem mě něco prolítlo. Počkej, když už jsem tady, já si vyrobím takhle kytičku, ať máme aspoň dostatek healu. A co můžu vyrobit? Asi takhle bych to viděl. Au. Já
zatím na mě úplně nejde. Ježiš, oni jsou tam další. Ty vole, no skvělý, skvělý, skvělý. A jdete za mnou, že jo? Jo. Kam až za mnou půjdete? Počkej, nemám náhodou kamaráda zvaného Granát? OK. Se celkem dost rychle stáhli. Tak tady máš dárek. A tak tohle to bylo blbý, to bylo blbý. Zdrhej, Leone. Tak to jsem docela vystihl. Hele, musím je zabíjet všechny? Nebude stačit jenom tady ten velký tačka? Ty vole, jako já jsem otevřel dveře a hned jsem dostal. Blbý je, že já už nemám žádnou munici do tady těch srandíček. Nemůžu tě ubodat na blízko? Vypadá to, že úplně ne a fakt bolíš. Tak tohle to asi je hodně blbej nápad. To je hodně blbej nápad. Můžu něco vyrobit. Klasickou munici. Já na tady tu zbraň nemůžu dát. Nějakou srandu, že jo. Už přišel ten velký. Au. On ale když se plazí po zemi. Tak bych ho mohl ubodat, ne? Jasně, jedno srdce pryč. Nice. Dobrý, jednoho máme. No jo, ale jak teď s tam tím velkým... Dobrý. S tím velkým taťkou. Navíc on je i brutálně rychlej. A nejvíc mě u něj štvou ty ostny. To asi úplně nefunguje. Au, se jim mě trefil. Já asi do ničeho jiného munici nemám, že jo? Au. Jo, hele, já ty osny můžu jakoby vykrejt, jo? Když ty vole, já se mu neprobudám na ty... ty vole, tak já nevím, jestli ho dám. Nevím, jestli ho úplně dám, ty vole, nevím jak na něj. Jo, poběž. Welcome. Hele, máš něco, co by mi trošku pomohlo? Jako já si můžu opravit tu vestu a zkusit ho ještě jednou. Hele, mám tu kuši. Ale nemám na výrobu šipek, že jo?
To je blbý. No nic, já ho jdu zkusit ještě jednou. Počkej, jsem ne. Protože já bych ho chtěl zabít, ale... Já jsem mu ještě nezahlíd ty srdce. Jo, počkej. Ashley, jdi zase do té budky, prosím tě. Wait here. Hang on. Já úplně nevím, kam mu mám teda střílet, no. Na hrudník. Já mám 14 nábojů. Hele, tak tohle to asi nedám. Tohle to asi fakt nedám, takže to uděláme následovně. Já si to načtu. A na tady to enemáka asi kašlu. Sorry, chtěl jsem ho dát, ale... Nevím. Já fakt nevím, jak na něj, takže... Není to nutnost ho zabít, což já bych ale brutálně chtěl, ale... No. Fakt nevím, jak na něj. Takže půjdeme dál a jestli se sem půjde dát vrátit, tak třeba se sem vrátíme. Já mít víc munice, třeba do té útoční pušky nebo takhle. Tak si myslím, že by to šlo. Co asi můžu vyrobit? Nábojů. Teď už mám 14. Já ho ještě jednou jdu zkusit. Já ho zkusím vylákat nejdřív z té laboratoře, aby neprobudil ty další. Nazar. Tak ještě, schovej se. Tak, scope si dám. Tady na toho. Hej, blbečku. Tak a pojď sem, pojď sem. Oh, ale ne tak rychle. Tak, tohle to se mu nelíbilo. Tak, tohle toho taky bolelo. Tak, teď si scope dám tady na ten. Dobré. Dobrý, už má jenom asi 3 srdce. A já 19 nábojů. Tak to má 4, beru zpět. Tak pojď ke mně. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, neutíkej. Ty vole. Hele. My jsme ho dali. Yes. Tak já jsem mu nakonec nemusel zničit všechny ty srdce. Jež, že jsem tam šel, tyva. Teď mám obří radost. Já si odmontuju zase tohleto, protože... A četřím.
Ty vole, tak tohle to byla pecka. Nemluv na mě. Ty vole, tak teď jsem fakt rád, že jsem se tam vrátil. Děkuji. Co tu máš hezkýho? Já šetřím na tady tyhle ty srandy, takže tohle to zatím nebudu kupovat. Oh, ty vole, yes. Já mám takový pocit, že už jsem ho tam jednou zabil, jak jsem měl ten nepovedený pokus. Nebo respektive, když jsem zdrhal. A nevím, no. Tak, mezi tím nám přijel výtah, pecka. Ale jo. What do you think? We could protect the U.S. from any and all threats. Is that right? Well, either way, first we have to make it out of here. You're no fun. Není žádná sranda? Tak já doufám, že tady bude hodně bedínek. Jako třeba tady soudek. Střelnej prach a takový, yes, to přesně, a hele, tamhle jsou bedinky, ty se mále mysnul. Tak, co si můžeme vyrobit? O, já to asi udělám standardka. Tak a tady máme mega silný healování. OK, tak jo, pokračujeme. Co máme tady? Jasně, to jsou jenom informace o tom Jantaru, co těžej. A to... This must be what Luis was talking about. To asi bude ten Jantar, no. No dobrý, ty vole, takže já mám dva zásobníky akorát. To není moc fajn. A kytička? Sice je žlutá, ale vezmu si. Náboje do samopalu. Děkuji. Tak, je tady ještě něco. Tak, zase si můžete přečíst. Velkolepý organismus, OK. No, nevím, jestli tohle to chci, aby se stalo. Tak, Ashley. Nic tu není, ne? Ne, vypadá to, že ne. A tady máme velký šutr. No a jenomže, hele, co to obsahuje, že jo? Prostrate yourself. This is our holy party. Our divine providence ensued. Such profound blessing for all. Los Plata. Welcome, my children. Jo, tak ten nevypadá moc zdravě. I am Osman Sadler, the speaker for our lord. Tell someone who gives a shit. Foolish lamb. My jsme ho střelili přímo do oka. Why do you deny grief? Now, abandon your body. Obey. Obey the voice of our Lord. No. No. Stop. To nevypadá dobře, to vůbec nevypadá dobře. Sweet child, do not resist. Ty vole, ale jako... Ah!
Pray forgive these wicked sinners. My faithful disciples shall deliver to you your penance. Now, child, you need not be afraid. Submit your body and release yourself from fear. No, tak tohle to není moc dobrý. Oni kompletně ovládají. No, jediný štěstí je, že nás nechtějí hned zabít. Protože teď měl úplně ideální příležitost a tím, že nás může i ovládat, nebo respektive zamrazit. Tak, nepadlo z vás něco? Nepadlo. Škoda. No dobrá. Takže jdeme si znovu pro Ashley. Tak jak to tady vypadá? Tady doleva, doprava. Hele, já nejprve asi půjdu tady tudy. Což jsem moc dobře udělal. Tak, hlavně munici, děkuji. Na tvou žádost je přestava ostrova v plném proudu. OK, zase si přečtěte. Jasný, takže prostě celýho ostrova chtějí udělat obří pevnost. A hele. To je ta soška, kterých já jsem asi... Hej, ale tak jako... Druhá z 16, OK. Těžký granát, to se bude hodit. Další střeláček. Dobrá. Co můžeme povyrábět? Do samopalu, do útoční pušky. Což já si asi vyrobím tady tím způsobem. Tak, tohle to zkombinujeme. To nás nehýlne, že jo? Ale zvýší maximální zdraví. Což je fajn, to já si vlastně hned můžu loupnout. Ty jo, už jsme skoro na full. Asi mě právě viděl. Tak, poles nahoru. Další střelný prach. Tak tady se mi to ale povedlo. No tak poles ještě jednou. Tak to byl hodně divný glitch, ale nevadí. Tak, kytička, superino. Tak, co tu máme? Bedínka, střeláček. A, truhlíčka. Zlatá tyčka, vezmu si. Hele, tady přece jenom nějakou tu munici jsme nazbírali. 100 nábojů, i když do toho samopalu ten je fluše takovou rychlostí, že mi dlouho nevydržej a tady se jde zpátky, jasně. Tak, nemyslel jsem tady něco, vypadá to, že ne, a tady to je takový docela přímočarý.
hodně peněz. A zároveň dostávám dost munice. Jo, takže to vypadá jako nějaký armádní komando. Operace Javier. Jasně. Zase si to když tak stopněte. OK. Čekám. To je od tebe hezký, že na nás čekáš, ale... No, myslím si, že vím, co nás bude čekat. Další fajtík. You've done well to make it this far, rookie. I've prepared a battlefield up ahead just for us soldiers. Nah. Watered by the blood of generations, hundreds of years. It's the perfect place to put an end to what happened 2 years ago. Super, takže nám připravil arénu. Jako to je od něj hezký, že si nechal záležet, ale nevím. Fáze 2, jasně. Tady je prostě celý návod na únos Ashley. Tak tady jsem viděl ještě soudek, tady si to vezmu, děkuji. Mhm, hele, budu se o to snažit. OK, no, než tam vlezu. Oh, ty vole. Já si nemůžu pomoct, prostě ty náboje do pistole mě vyhovujou nejvíc. A pak si uděláme do sapíku. Mám celkově 3 hýly, což je fajn. A když tak si nandám pažbu a tím to taky trošičku rozjedem. Tak, dobijeme. To řveš ty tak divně. Tak co mám tady? Nic. No nic, takže jdeme na druhé kolo. A počkej, tady to jde sejvnout. Jo, kámo, to nás teprve bude čekat bitva. Hele. Nemám nic podstatného, což znamená, nepotřebuji opravovat, tady ale opravit potřebuji, a to takže nutně. Rychlost střelby mě úplně netrápí, tady co mě trápí, tak je rychlost nabíjení. Takže upgradem, což já rovnou prodám nějaký blbůstky, co mám, jako tyčinku, tohle, a já prodám i tyhle ty, i když je nemám vložený do žádný korunky nebo tak. Počkej, tady. Hele, efektivitu. Dobrý, myslím si, že teď jsme to potunili docela luxusně. Kapitola 14. Tak, jak jsme na tom. Dobrý, dobrý, Hafec. No. To nějak zvládneme. Nicméně, ale až v další epizodě. Já to tady pro dnešek zapíchnu. Zvládli jsme část příběhu, což je fajn. Dali jsme tu elitní potvoru toho regenerátora, což jsem fakt rád, protože už jsem to chtěl vzdát. A teď to vypadá, že nás bude čekat druhé kolo s tím kapitánem, takže doufám, že to zase nebude na nože, jinak tam skejsneme celou epizodu. Nicméně, pokud se vám video líbilo, hoďte like, případně odběr, jestli ještě nemáte. A my se uvidíme u pokračování. Tak díky moc a čus.